Dýchej vzduch, nepotřebuješ vapo. Andrew Tate, jedna z nejkontroverznějších, nejnenáviděnějších a nejmilovanějších osob současnosti. Jak je možný, že je najednou úplně všude? Kde nahrabal všechny ty miliony? A co taky stálo za jeho zatčením? Vítám vás u třetího dílu Oro. Andrew Tate se narodil 1. prosince roku 1986 ve Washingtonu DC rodičům Aileen a Emory Tateovi. 2 roky po něm se narodil jeho brácha Tristan. O něm dneska ještě hodně uslyšíte. Pojďme si na začátek říct něco o Tateovi seniorovi, o Emorym. Svého času jeden z nejuznávanějších a nejlepších šachistů světa. Jen pár lidí na světě se může pyšnit titulem chessmaster a Emory byl jedním z nich. Když zrovna nehrál šachy, tak lítal z Air Force a nebo měl fofry v CIA. Jo, tenhle týpek se opravdu stal mistrem šachů, seržantem v Air Force a ještě do toho byl členem CIA. Co šlo se samozřejmě Emory snažil předat i svým ratolestem. Kdyby se stal Andrew po svém tátovi členem CIA, tak by to asi úplně nekorespondovalo s věcma, který ještě dneska uslyšíte. Andrew teda šel ve šlépejích svýho táty v šachách, kde se určitě nestal jenom řadovým průměrným hráčem. Roky dál plynuly, jak už to tak manželství bývá, ani manželství Tateů nebylo úplně růžový a proto se v roce 1997 rozvedli. Matka Aileen se i se svýma dětma odstěhovala do anglického města Luton, kde žili 2 roky po homeless shelterech. A víte, co mezi tím dělal Emory? Ten týpek dál zůstal v USA a hrál si svoje šachy. To je teprve top G, nechat svoji ženu a svoje děti hnít někde v homeless shelteru zatímco si hraješ šachy. Sigma move. Commentate 2. V ringu si nechával říkat Kobra, což můžeme slýchávat do dneška. Kobra je taky jeho nejvýraznější tetování, který nosí na svojí hrudi. Jeho matka ho v tom začátku nepodporovala. Za jeho odchod z univerzity, kdy po něm chtěli personal statement, což je takový ten papír, kde se vás zeptají, no a proč jsi právě ty nejlepší pro ten náš obor? A ty tam máš vypsat všechny ty důvody? Tak přesně tohle Andrew odmítl vyplnit a výšky se vzdal s cílem, že se stane největším boxerem na světě. No a za to pochopitelně přišlo sprcáníčko. Poslouchejte ty svoje maminky. A sekejte latinu, protože mamky jsou super. Zrovna Andrewovi se ale vyplatilo nedat na radu svojí matky a honit se dál za kariérou boxera. Stal se z něj totiž 4-násobný šampion, který se může pyšnit titulem 7. nejlepšího boxera v nízký váze a na svém kontě má přesně 76 výher, 9 proher a 23 KOček. Co se ale finanční stránky týče, tam to Andrewovi prostě pořád nevycházelo. Všechny peníze, co měl, všechno, co si prostě viděl, spal zpátky do trenérů a do příprav na další zápasy. No a tady se přesně dostal do toho bodu, kdy si řekl, že kdyby dával tolik energie, úsilí, času, peněz do podnikání, do toho grindu, stejně to jako do té doby dával do toho boxu, takže by se vlastně mohl stát do pár let milionářem. A ono se to tomu bastardovi fakt podařilo. Tady totiž začíná jeho úplně nová kapitola. Když je řeč o podnikání, tak si myslím, že se dá zařadit do takových 3 skupinek. Máme tady podnikání legální, to je třeba, když si otevřete stánek a prodáváte trdelníky. Nebo dobře, to byste asi furt za prdelí měli Janka Rubeše z Honest Guide, takže to by vám asi úplně nevyšlo. Tak dejme tomu stánek na kačenky do koupele. Jo, prostě prodej kačenek. Pak tu máme samozřejmě podnikání ilegální. To je takový to, kdy si třeba řeknete, že si doma zasadíte pár kytiček a pak se z těch pár kytiček stane plný sklep, pak z toho z plného sklepa se stane plná zahrada, no a najednou je z vás hotovej farmář. Takže samozřejmě pěstování a pašování drog, nebo třeba nejrůznější formy finančních podvodů, influencering. Ne, sorry, ten ne, ale měl by tam být, protože občas, když vidím ty hovna, který některý kreatoři jsou schopni dát na internet. Anyway, Andrew se ale rozhodl jít tou třetí cestou, což je taková ta cesta tou šedou zónou. To je takový to něco mezi tím legálem a ilegálem. Je tam mezi tím hodně úzká hranice. Co by boxer měl pozorností od holek víc než dost, nazbíral spoustu kontaktů a ty se taky rozhodl využít. Spolu s Tristanem si totiž založili biznes, kdy pro ně basically holky dělali show na webkamerách. Vypadalo to asi nějak takhle. Ne, ty nejsou umělý, ty jsou moje. Tak pošlete ještě litr a já vám je ukážu. Dostáváme se do roku 2015, kdy náhle Emory Tate umírá na jednom z turnajů šachů, kdy si odběhne na toaletu a o pár momentů později z ní vybíhá se slovy, ať mu okamžitě zavolají sanitku. Ještě ten den umírá na zástavu srdce. Krátce potom se koná jeho pohřeb, kde juniorové samozřejmě nechybí. Během Andrewova návštěvy v USA taky vystoupí v reality show Big Brother. Je rok 2016 a Andrew se potýká s prvním veřejným skandálem. Po internetu se totiž šíří video, na kterém několikrát přetáhne jistou ženskou páskem. Ze dne na den se z něj tedy stává násilník. Proti tomu se ale samozřejmě brání. Tate's a woman beater. He beats woman. Look at this. So anyway, the girl came out and made a statement. You can Google it.
saying, me and Andrew was just playing a game. Andrew would never seriously hurt me. Andrew's a really lovely guy. I like him. Proti gustu asi žádný disputát, jo. V roce 2017 se bratři Tateové stěhují do Rumunska, odkud dál pokračují se svým webcam biznesem. Netrvá to dlouho a z bratří Tateů se doopravdy stávají multimilionáři. Na popud toho Andrew spouští online kurzy a školení, kde učí i ostatní, jak se za krátkou dobu stát milionářem. Pojďme se už konečně přiblížit trošičku blíž do současnosti. Máme rok 2021 a Andrew Tate se začíná objevovat na obrazovkách nás běžných smrtelníků, převážně na TikToku. Zakládá jistou Hustlers University, místo, kde se za 50 bavek měsíčně můžeš z pohodlí svýho gauče naučit, jak mít taky tak skvělý účes jako Andrew Tate, anebo to, jaký brejle si máš koupit, aby si byl správnej top G. No a mimo to se tam ještě zmíní třeba o kryptu, e-commerce anebo affiliatech. A tady je přesně ten moment, kdy přijde ten nejdokonalejší play celý jeho kariéry. Affiliate. Víte, co to slovo znamená? V doslovném překladu to je slovo přidružit. OK, nejsme o moc chytřejší. Ve zkratce je to jako kdybych vám teďka řekl, že když si půjdete koupit můj merch a pak kámošovi řeknete, ať si ten merch koupí přes váš odkaz, tak ty i tvůj kámoš k tomu dostanete moje slipy zdarma. No a takhle nějak to fungovalo i u Tateů. Akorát bez těch mých slipů. Pro vás jako člena Hustlers University bylo absolutně nejlepší a nejvýhodnější si vzít nějaký ústřižek, kde zrovna Tate blábolí nějaký kontroverzní věci, protože když jste to pak kamkoliv nahráli, tak jste tam mohli připnout svůj odkaz pro vstup do Hustlers University, ze kterého jste pak vy sami mohli mít nějakou provizi. Takže co se vlastně stalo? S tím jeho flešatým rypákem se prostě absolutně roztrhl pytel. Lidi ho začali propagovat nejenom proto, že jim přišel cool, ale taky proto, že to dělali s vidinou vlastního zisku. Tate se prostě dostal do bodu, kdy mu lidi začali zdarma sdílet jeho značku, zatímco on si v klidu pokuřoval doutníček a leštil si svoje top G prejličky. Z Hustlers University ale ta sláva nebyla věčná. Peníze ze všech transakcí totiž chodily přes společnost Stripe. No a ta společnost se kvůli Andrewovým výstupům rozhodla, že přestane podporovat tu jeho platformu a z té platformy se úplně stáhly. Tate na to ale zareagoval dostatečně rychle a prakticky celou Hustlers University jenom rebrandnul a pojmenoval to New World. A ano, přesně odsud taky ústí jedna z nejikoničtějších Tateovo hlášek. V říjnu roku 2022 ještě spustil projekt War Room, do kterého si za 5000 babek, což je v přepočtu 100 000 korun, si můžeš koupit vstup do jistého inner circle, do jistého vnitřního kruhu. O členech toho vnitřního kruhu ani konkrétně o War Room se toho moc neví, ale jedná se prakticky o takovej kult, kde se shromažďují ti nejvěrnější z nejvěrnějších. Jedna z nejsoučasnějších událostí, kterou jste určitě vy všichni zaznamenali, bylo zatčení Tateů. K tomu došlo na základě obvinění z praní peněz a trafficking. Trafficking je basically unesení člověka za účelem nějakého sexuálního zneužívání. Chvíli po kontroverzích na Twitteru mezi Andrewem a Gretou Thunberg, ten týpek je prostě úplně magor, kdy se jí vysmíval kvůli její snaze zachránit planetu se slovy, že má za barákem přes 30 aut, kterýma se rád jen tak projíždí, došlo k tomu, že v jedný ze svých videoodpovědí ukázal, jak baští pizzu z místní rumunské pizzerky. Video bylo aktuální a podívala se na ně i rumunská policie, která šla okamžitě raidnout k němu domů, opět kvůli obvinění z praní peněz a z toho sex traffickingu. Nic z toho se ale do dneška oficiálně nepotvrdilo. Tateové seděli v rumunský base od prosince až do konce března a z basy Tate vyšel brutálně nabušenej a tohle byla jedna z prvních věcí, kterou řekl veřejnosti. No a propuštění byly přesně 24 let po vydání filmu Matrix, takže samozřejmě to teďka úplně ladí do toho tateovského narrativu, že celý svět a celá společnost je prostě jenom Matrix. Andrew i Tristan jsou teda dodneška pod domácím vězením, dokud o tom soud nerozhodne jinak. Příště si dopodrobna probereme, jaký obsah teda skutečně Andrew Tate na internetu sdílí a já vám k němu řeknu i nějaký svůj osobní názor. Takže určitě hoďte odběr, ať vám to neuteče. A díky za pozornost.